Po šesté a naposledy se na Havlíčkově náměstí konaly farmářské trhy Koudelův talíř. Opět přijelo několik desítek farmářů a trhovců a nechyběly jejich tradiční výpěstky, jako je ovoce, zelenina a mléčné produkty. Ke koupi byl nyní také burčák. Ministr životního prostředí Tomáš Chalupa navštívil Havlíčkův Brod. Zajímal se o protipovodňová opatření budovaná na Cihlářském potoce a od zástupců města obdržel informace o problému s přetížením Masarykovy ulice. Večer jazzu a poezie proběhl v pátek 30. září v podkroví kavárny u notáře v našem městě. Zahrál free jazzový band a básně byla na kocha recitoval Aleš Říman a Hynek Bouchal. Již 15. týden knihoven probíhá v tomto týdnu i v krajské knihovně v Havlíčkově Brodě. Tentokrát je s motem 15. kraj České republiky, kraj knihoven. Týden je ve znamení techniky, lze si zapůjčit a vyzkoušet e-čtečky, iPady a podobně. 100 let brodského fotbalu se slavilo ve středu na stadionu na Losích. Oslav se zúčastnil legendární Antonín Panenka, který spolu se starostou Janem Teclem pokřtili nový almanach Brodské Kopané. První derby v nové sezóně má za sebou Brodská Kotlina. Domácí přivítali soupeře z Jihlavy a konečně se jim podařilo prolomit smůlu předchozích 5 porážek za sebou. Již po první třetině vedle Rebelové 3-0. Poté se Jihlava dotáhla a nedokázala skóre otočit. Rebelové tak vyhráli 4-2. Dobrý den. Vítejte, milí diváci, u prvního říjnového vysílání radničního okénka. Krásné slunečné počasí letošního podzimu provázelo v tomto roce poslední farmářské trhy Koudelův talíř na Havlíčkově náměstí. Přestože se farmářské trhy konaly v našem městě letos vůbec poprvé, myšlenka uspořádat podobnou akci je již 3 roky stará. Pořádáme, jak jistě víte, celkem úspěšné trhy řemesel a hlásí se nám takoví ti producenti z místa, většinou zeleniny, ovoce, v nějakých těch zemědělských výpěstků. A říkali jsme si, že by bylo dobré se vrátit do těch dřevních dobů panuškových obrazů, kdy na náměstí každý den ráno probíhal trh, prodávala se zelenina, maso, pečí, síry a nějaké první informace už jsme dostali od těch producentů v loňském roce. Nicméně rozjezdem byl přiznaný nebo vypsaný dotační program z revolvingového fondu Ministerstva životního prostředí, který v letošním roce dával městům a občanským sdružením možnost na začátek pořádání farmářských trhů získat nějaké peníze. A peníze jsou bohužel to nejdůležitější. Pestrou paletu trhovců z Vysočiny doplnili i prodejci ze Středočeského a Východočeského kraje, ale i Moravy. Nejdříve jsme si mysleli, že zhánění těch producentů bude relativně jednoduchá věc, protože jsme spolupracovali s místní agrární komorou na Jižní Moravě, třeba s Vinařským svazem, s Unií zelinářů, ovocnářů. A nakonec jsme zjistili, že ačkoliv třeba nyní k nynějšímu datu v té databázi máme těch trhovců a zájemců cirka 250, tak pravidelně stejně z toho našeho okolí se opakuje 50 až 60 trhovců. Ten začátek byl náročnější sehnat, protože byla trošku nedůvěra, ty prodejci nevěděli, jak to tady bude vypadat, jak to bude fungovat a vzhledem k tomu, že to všechno tak nějak klaplo, jak má být, tak pak vlastně se začali i sami hlásit, takže už to bylo jednodušší. Chtěli bychom, aby to byla příležitost hlavně pro ty místní lokální producenty. Takže samozřejmě rádi bychom rozšířili sortiment třeba o vejce. Paradoxně prodejce vajíček jsme tady měli jenom jedenkrát. A myslíme si, že těm se daří i na Českomoravské Vysočině. Nejvíc prodejců, co bylo, tak samozřejmě měli jsme zpočátku problémy se zeleninou a s ovocem. Teď už je to trošku lepší, ale nejvíc prodejců asi bylo med, masné výrobky i vlastně pekaři, kterých taky ze začátku bylo míň, teď už je to trošku snažší, zase jak se začali i sami hlásit a zjistili, že to tady dobře funguje, tak se začali hlásit sami. A sýry, mléčné výrobky, kozí produkty a ještě bych ráda i poznamenala, že je možný koupit na trhu ryby, jak živé, tak i vlastně uzené. Za celou akcí stál tým lidí nejen z odboru životního prostředí Havlíčkobrodského městského úřadu. Poděkování spolupořadatelkám, které pomáhali přímo při těch trzích, to je slečna Míša Heitmanová a paní Alena Čechová a potom občanským sdružením, která se nám starala o doprovodný program, to byli andělci v Kožíšku se zvířátky, občanské sdružení Zvoneček
a ekologické středisko Chaloupky z Horní Krupa. Město získalo na pořádání trhu dotaci z Ministerstva životního prostředí. Celkové náklady na uspořádání 6 farmářských trhů činily 250 tisíc korun. Díky získaným prostředkům město zaplatilo pouze 100 tisíc. Po úspěšném prvním ročníku Koudelova talíře se nejen prodejci, ale i kupující ptají, zda bude tato akce pokračovat i v příštích letech. Jestli příští rok budou trhy, to je zatím ve hvězdách, protože záleží samozřejmě na financích a na zastupitelích města, jestli tuto aktivitu schválí, takže pevně věřím, že ano, protože ze strany veřejnosti i producentů je zájem a myslíme si, že to je akce, která tady nalezla na náměstí, na rekonstruovaném náměstí svoje místo a je to opět prostor, jak se tady lidé mohou setkávat a jak tady mohou zaplnit ta tradičně volná veřejná prostranství o víkendech, protože v České republice nejsme moc zvyklí v těch veřejných prostorách žít. Na pravidelném setkání s občany radní diskutovali s veřejností i o mateřských a základních školách ve městě. Největším problémem je nyní nedostatek míst v havlíčkobrodských mateřinkách. Občané, kteří přišli na toto setkání, dostali takové základní informace, kolik máme škol, mateřských škol, jaký jsou jejich kapacity, jak jsou využitý, kolik tam chodí dětí a též i v mateřských školách, kolik jich nebylo, těch tří a z těch starších, přijato pro nedostatečnou kapacitu. Nedostatek míst ve školkách by z části mohly vyřešit přípravné třídy pro děti, které dostaly odklad školní docházky. Třídu, jež byla k tomuto účelu zřízena na základní škole Nuselská a může do ní chodit 40 dětí, využívá ale pouze 9 předškoláků. Zbývající chodí do klasických školek. Pochopitelně se nedá vyvolčit, když kapacita nestačí. Děláme proto, aby ta kapacita byla zvýšená. Jenom od roku 2006 se nám to zvedlo o 120 míst. V letošním roce jsme otevřeli další třídu mateřské školy v základní škole Nuselská, kde přibylo 25 dětí. Ale bohužel též, jak bych to řekl, nám zůstávají děti v mateřských školách, které mají odklad do první třídy a mohou využít takzvaného nultého nebo přípravného ročníku na základní škole Nuselská, kde máme kapacitu kolem 30 a využívá to jenom 9, čili 21 nám blokuje místa v mateřských školách. Ty, kdyby přešli do této školy a je to pro ně výhodnější, tak by se nám výrazně ulehčilo. Radní neustále zvažují i další možnosti, jak umístit v mateřinkách více dětí. Nenecháváme to stranou, tuto otázku. Jenom Nuselská svědčí o tom, že se zabýváme, nechali jsme zpracovat studii na přestavbu mateřské školy v Příčné, ale zde to vychází ekonomicky velice špatně, protože jenom pro navýšení 15 by přišlo na 6 milionů. To je skutečně neekonomické. Máme v záměru další možnosti, které teďka prošetřujeme i ve spolupráci s ostatními orgány, které k tomu nutné jsou, jako třeba hygiena a podobně. Rodiče, jejichž děti se při zápisech nepodařilo do školek umístit, mohou žádost o přijetí podat znovu v průběhu roku, kdy se uvolněná místa na základě nově podaných žádostí každý měsíc zaplňují. Na pozvání poslankyně Jany Fischerové navštívil naše město v rámci svého výjezdního dne v pátek 30. září ministr životního prostředí Tomáš Chalupa. Zajímal se především o akci s názvem Protipovodňová a revitalizační opatření na Cihlářském potoce, která je z části financována z operačního programu životního prostředí. Já myslím, že je prioritou nejenom Ministerstva životního prostředí realizovat projekty, které mají za cíl protipovodňovou ochranu. V místech, kde je to možné, ono to někde jde a někde nejde, ale v místech, kde je to možné to udělat tím přírodě blízkým způsobem, tohle je jeden z projektů, který je jedním z největších, nejenom tady v kraji Vysočina, ale v České republice. Já pevně věřím, že bude úspěšný. Já musím říct, že i tady, tak jak tady jste mnozí slyšeli, se ptám, co na to místní, jak na to reagují, protože ono je to taky o tom, jakým způsobem to přijme místní veřejnost, jak to vezme jako projekt, kterému věří a který mají rádi. Zatím to tu je staveniště, uvidíme, jak to bude vypadat dál, ale doufám, že to bude projekt, který bude nejenom úspěšný z hlediska té ochrany protipovodňové, ale také projekt, který pomůže regeneraci krajiny. Projekt revitalizace Cihlářského potoka má zkvalitnit průtok vody městskou relaxační zónou a v případě přívalových dešťů zabránit vylití vody z kaskády rybníků.
Tomu má napomáhat především suchý polder nad Cihlářským rybníkem. Ten by měl v případě většího deště pojmout na 50 000 kubíků vody. Práce jsou rozděleny do tří etap. Práce na revitalizaci Cihlářského potoka pokračují v souladu s harmonogramem. To znamená, že v letošním roce by měla být dokončena ta střední část kolem rybníka Cihlář, kolem suché nádrže, kolem takzvaného poldru. Měly by být ukončeny vlastně jednotlivé tůně kolem vodoteče. Předpokládám, že všechno dobře dopadne a do konce roku budou práce kolem Cihláře ukončeny, že rybník bude napuštěn tak, aby v zimě se na něm nechalo bruslit a co je důležitější v příštím roce v létě, aby se v něm občané mohli opět koupat. V prostoru zátopy plánovaného poldru vznikne mozaika mokřadních biotopů. Tady v té lokalitě, konkrétně tady na území toho poldru, se docela dobře projektantovi podařilo skloubit všechny ty funkce, jak funkci vodohospodářskou, protože první funkcí toho poldru je zadržet povodeň případnou, tak i funkce ekologické, protože vlastně se ten původní napřímený tok vrací do rozvolněného meandrujícího koryta, které bude určitě oživené, bude prostě mít charakter normálního potoka. Vznikne zde 5 velkých tůní, které budou nepochybně velmi brzy oživené řadou druhů obojživelníků a podobně. Takže ta diverzita tady naroste v krátké době zcela jistě. Projekt pamatuje s využitím této lokality i k relaxaci občanů a návštěvníků Havlíčkova Brodu. Je tam připravená vlastně síť cest mezi těmi jednotlivými typy těch mokřadních biotopů. Budou tam tedy informační tabule s tím, co tam žije, co tam roste, i tedy o té vodohospodářské problematice, a budou tam i posezení pro teda návštěvníky. Takže já si myslím, že to je území, které tím zásahem jednoznačně získalo. Když si uvědomíme, že před pár lety tady byla kukuřice a napřímený holý kanál vodního toku, tak si myslím, že tak se tu akci je možné hodnotit jednoznačně pozitivně. Třetí a zároveň závěrečná etapa revitalizace kaskády rybníků se v příštím roce přesune do parku Budoucnost. Tam předpokládám, že radnice asi nebude moc schválená, ale nedá se nic dělat. Kolem rybníka Hastrman, kolem potoka ve střední části od zimního stadionu směrem k Hastrmanu budou též prováděny rozsáhlé zemní práce, takže tato část parku trošku bude touto činností postižená. Víceméně myslím si, že budeme moci podívat, jak vypadají už provedené úseky, stavební objekty kolem rybníka Hajdovec, Zádušní, ale i Cihláře, takže celkově si myslím, že lidé se už budou těšit, až bude v roce 2012 kolem Hastrmana práce dokončena. Stavební práce by měly skončit v prosinci roku 2012. Celkové náklady na revitalizaci Cihlářského potoka a kaskády 9 rybníků v úseku dlouhém 2 km se pohybují okolo 48 milionů korun. Město získalo na tento projekt dotaci z Evropského fondu a ta činí více než 40 milionů korun. Krásných 90 let oslavil na počátku září bývalý ředitel Střední průmyslové školy stavební Stanislav Horký. Tuto funkci vykonával 15 let až do roku 1982, kdy odešel do důchodu. V době jeho působení získala škola čestný název Střední průmyslová škola stavební akademika Stanislava Bechyně. Stanislav Horký se narodil na Moravě v Budišově u Třebíče. Po ukončení vysoké školy pracoval ve Velkém Meziříčí a poté jeho cesta vedla do Havlíčkova Brodu. Na stavební školu nastoupil v roce 1954. Vytvořil takový sourodý kolektiv, dalo by se říct téměř vrstevníků. Věkový rozdíl nebyl téměř žádný, no a vytvořil se dobrý pracovní kolektiv. Ta škola se za vás přejmenovala na Střední průmyslovou školu akademika Stanislava Bechyně. Jak jste se zasloužil o to přejmenování? No tak udělovaly se čestné názvy v té době, protože jsme měli tedy akademika Stanislava Bechyně, profesora pražského učení technického, tak jsme se rozhodli proto, že bychom požádali o čestný název. Čestný název nám byl udělen, protože osoba akademika Stanislava Bechyně měla svou váhu a úctu všeobecnou, kterou si plně
zasloužil. Vy jste stavař, takže mě nedá se nezeptat. Nedávno tady bylo otevřeno nově zrekonstruované Havlíčkovo náměstí. Jak se vám teď nyní ten střed města líbí? Poprvé jsem na to náměstí přišel tehdy v roce 53. Náměstí se mně líbilo, především ten okruh budov, které jsou takové charakteristické pro toto město. No ale samozřejmě, že nové náměstí se mně líbí pro svou čistotou, krásou, architektonickou. Myslím si, že to velice přispělo kráse toho města. Řekl bych, že počínaje Dolní ulicí, náměstím a Horní ulicí, že to dostalo takový reprezentativní ráz to město. Vy jste dlouhá léta v Havlíčkově Brodě, já už jsem to říkala, takže cítíte se víc Broďákem anebo Moravákem? No dalo by se říct, popravdě bych měl říct, že oboje, že se to nedá. Samozřejmě měl jsem taky nabídky na odchod, víte, na vyšší třeba místa tehdy, no, a, nebo i na jiné průmyslovky, které jsou teda mimo dosah toho města Havlíčkova Brodu. Nepřijal jsem je, zůstával jsem tady, zůstával jsem Morava v Havlíčkově Brodě. Za město Havlíčkův Brod i za celou naši redakci přejeme 90-letému Stanislavu Horkému i jeho stejně staré manželce Albíně ještě hodně zdraví a pořád stejný elán do života. Ptáci Vysočiny objektem Václava Hlaváče. Tak se jmenuje výstava, kterou můžete navštívit ve vestibulu Městského úřadu v Rámech. Výstava přibližuje návštěvníkům ptactvo, které se pravidelně vyskytuje na Vysočině a hnízdí tady. Zařazeno je i několik druhů, které se objevují vzácně, například vlha pestrá. K vidění jsou i zimní hosté, kteří k nám přiletají přečkat zimu, jako je brkoslav severní. Ptactva u nás dlouhodobě ubývá. Je to vlivem rozvoje zemědělství, používáním chemických hnojiv a postřiků a nadměrným využíváním jednolitých ploch rostlin. Autor výstavy Václav Hlaváč je havlíčkobrodský rodák a vedoucí krajského střediska agentury ochrany přírody a krajiny v našem městě. Na závěr dnešního vysílání pro vás máme pozvánku platnou od 13. do 15. října. To se v našem městě uskuteční 21. ročník bramborářských dnů. Program vyvrcholí v sobotu na Havlíčkově náměstí. Těšit se můžete na výstavu jednotlivých odrůd brambor, ochutnávku, prodej nebo soutěž pojídání bramboráků nebo veškrábání brambor. To vše za hudebního doprovodu country skupiny Občas. Mějte příjemný zbytek týdne a příště se u vašich obrazovek budeme těšit na viděnou.